Vážené dámy a pánové, hnutí SPD bude hlasovat proti vládou navrhovanému nelegálnímu prodloužení nouzového stavu. To tady navrhuje předseda hnutí STAN a ministr vnitra Vít Rakušan spolu s panem premiérem Petrem Fialou. Pane ministře, vy mi tady zase říkáte, že to navrhuje vláda, ale nezbavujte se odpovědnosti. Vy jste plně zodpovědný za to, že tady bude nouzový stav. Takže vy, ministr vnitra Vít Rakušan, takže to, že se teďka zdají za mými zády, snažíte přehodit odpovědnost na celou vládu, je jedna věc, ale já se k tomu v projevu ještě dostanu. Ale vy jste ta odpovědná osoba. Plně. Takže vláda Petra Fialy vyhlásila nouzový stav nejprve od 4. března 2022 na dobu 30 dnů. Vidíte, že to tady mám, že je to také celá vláda. A dnes vládní koalice spolu, což je ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN, požaduje prodloužit nouzový stav nikoliv o dalších 30, ale rovnou o 58 dnů. Prodloužení o více než 30 dnů najednou je, ale nejen podle našeho názoru, ale i podle většiny ústavních právníků, nelegální. Vyhlášení nouzového stavu je zcela mimořádný krizový stav, který v případě vyhlášení anebo jeho prodloužení dává vládě zcela mimořádné pravomoci. Hnutí SPD odmítá nejen nouzový stav, ale zároveň odmítáme dávat této vládě bianko šek na další 2 měsíce, aby tak mohla mimo jiné nařizovat hoteliérům a osobám poskytujícím ubytovací služby, aby nuceně poskytovali i nadále svoje ubytovací kapacity ve prospěch uprchlíků a mohly být také vládou prováděny nákupy bez výběrových řízení. Veškerá opatření v souvislosti s uprchlíky lze řešit prostřednictvím mnohem mírnějších opatření stávající krizové legislativy, než je nouzový stav, například vyhlášením stavu nebezpečí. Proto bude poslanecký klub SPD hlasovat proti prodloužení nouzového stavu. Zde je potřeba říct, že Fialova vláda zcela zapomněla na naše občany a přehlíží fakt, že ve stavu nouze je řada českých občanů. A kvůli nečinnosti vlády Petra Fialy jsou tito naši spoluobčané v nouzi dnes, budou i zítra, i pozítří, bez ohledu na to, co teď vláda vyhlásí. A v té nouzi budou právě kvůli této vládě, která kašle na problémy lidí v České republice a neřeší zdražování energií, potravin, pohonných hmot a bydlení. Žádáme vládu Petra Fialy, aby konečně oznámila, kde je strop pro přijímání uprchlíků z Ukrajiny. Sám premiér Petr Fiala uznal, že je Česká republika již na samé hraně svých kapacit. V současné době evidujeme na našem území již více než 320 tisíc uprchlíků z Ukrajiny a další stále přicházejí. Vládní představitelé říkají, že se mají přijímat uprchlíci ze 45-milionové Ukrajiny neomezeně a že jich u nás většina zůstane natrvalo. Přitom si zároveň premiér Petr Fiala z ODS protiřečí, když tvrdí, že Česká republika je již na samé hraně svých kapacit, který je podle něj ve výši 2% domácí populace pro republiku zvladatelný. Tato hranice je již však dávno překonána. Hnutí SPD žádá vládu, aby konečně oznámila plán. A kde je strop pro přijímání uprchlíků? Pomáhat uprchlíkům z Ukrajiny je podle nás správné, ale pouze přiměřeně a na nezbytně nutnou dobu, a po ukončení konfliktu na Ukrajině by se měli vrátit zpět budovat svoji rodnou zemi. Ostatně to je postoj i například dánské premiérky. Dánsko, země s polovičním počtem obyvatel než Česká republika, země bohatší než je Česká republika, a jasně dánská premiérka říká, že po ukončení konfliktu, že počítají s tím, že se uprchlíci z Ukrajiny, kteří jsou v Dánsku, vrátí zpátky na Ukrajinu. Takže postoj SPD je v souladu i s jinými demokratickými zeměmi na západ od nás. Ale vláda to vidí jinak. Vláda Petra Fialy to vidí jinak. V tomto se postoj SPD zásadně liší od postoje Fialovy vlády a hnutí ANO.
Vláda stále nepřichází se zásadními opatřeními ve způsobech přijímání uprchlíků a naše republika tuto situaci nebude schopna ekonomicky a sociálně zvládnout. Naši občané mají oprávněné obavy o udržitelnost našeho zdravotního a sociálního systému, situaci na pracovním trhu, ve školství a trápí je zdražování. Fialova vláda odmítá řešit problémy českých občanů a to je špatně. Čeští občané i nadále platí kvůli nečinnosti vlády předražené ceny energií, pohonných hmot, potravin a bydlení. Chléb může stát až 60 korun a dokonce podle některých odhadů až 100 korun. Válečný konflikt na Ukrajině má vliv i na rostoucí ceny pšenice v České republice. Ukrajina je známá jako obilnice Evropy, ale kvůli probíhajícím válečnému konfliktu bude ohroženo její pěstování. Česká republika by proto měla podle Svazu pekařů a cukrářů zásadně omezit vývoz pšenice, jejíž cena se právě kvůli bojům na Ukrajině meziročně zdvojnásobila. Běžný chléb by tak mohl letos stát i 60 až 100 korun. Prudké zdražení pšenice dále prohlubuje problémy pekařů, kteří se potýkají s rostoucími cenami energií nebo pohonných hmot a čelí tak existenčním problémům. Pšenice se v současné době obchoduje v průměru 11 000 korun za tunu, přičemž loni v březnu stála tuna 5 500 korun. Pro hnutí SPD je zcela nepřijatelné, abychom pšenice vyváželi a doma přitom byli naši pekaři nuceni pečivo pro naše občany zdražovat. Opakovaně vyzýváme současnou vládu Petra Fialy, aby konala. Proto o tom tady hovořím. Protože vláda se chová k cizím jako k našim, ale zároveň k našim jako k cizím. A my říkáme, aby nezapomínala na naše občany a na ty vláda samozřejmě úplně kašle. Říkám samozřejmě, protože já tuhle tu pětikoalici a její uvažování moc dobře znám. Čeští občané tak platí i nadále kvůli nečinnosti vlády předražené ceny energií, pohonných hmot a potravin. Přestože velkou obchodní cena plynu za 14 dní klesla zhruba o 70%. Koaliční vláda ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN tak nechává české občany v čím dál větších existenčních problémech. Přičemž i nadále se všechno pro naše občany zdražuje a naši občané chudnou. Zde bych ještě poznamenal, že máme letos podle údajů, které zveřejnila pracovnice Sociologického ústavu Akademie věd, 40% nárůst nových exekucí v České republice ve srovnání se stavem před půl rokem. To je důsledek nečinnosti vlády Petra Fialy. A to všechno je pro SPD nepřijatelné. A vláda, která neumí řešit problémy českých občanů a kašle na ně, by měla podat demisi. Mluvím o tom v souvislosti s tou nouzí, protože vláda tady žádá vyhlásit nouzový stav a navíc vláda lhala, konkrétně ministr vnitra Vít Rakušan, předseda STANu, kdy říkal, že nouzový stav se nebude dotýkat českých občanů. Na tu vaši větu, pane ministře, si vzpomínáme úplně všichni. Lhal jste, protože každý v České republice vidí, že se to dotýká postupně, dokonce snad úplně všech občanů. Ty důsledky toho, co děláte v rámci té současné situace. Takže jste to měl přiznat, ale. Vy jste to měl přiznat. Ano, bude se to dotýkat všech občanů. Já teďka nehodnotím to, jako jestli kladně. Já nehodnotím vztah k uprchlíkům. To tady říkáme jasně. My říkáme pomoci ano, ale říkáme přiměřeně a na nezbytně nutnou dobu. Takže pomoci ano, to se tady shodujeme všichni. Pak se ale už neshodujeme dál v tom dalším přístupu a další realizaci nebo dalšího řešení této věci. Takže o tom to není. Ale neměl jste lhát lidem, že se to lidí nebude dotýkat. Vidíte úplně všichni, že se ta situace jich dotýká. Mimochodem, zajímavé bude si taky říct, a to tady má připraveno kolega poslanec, v kolika zemích je vlastně vyhlášen nouzový stav, které se potýkají s tou vlnou uprchlíků z Ukrajiny. Protože podle našich informací je to asi jenom v České republice. Takže ten takzvaný nouzový stav.
Takže to taky je ještě další věc k diskuzi, že ve většině zemí ten nouzový stav vyhlášený nemají a podle našich zatím zjištění, dokonce je to pouze v České republice. Ale to nám tady třeba pan ministr ještě upřesní, proč zrovna Česká republika má ten nouzový stav. Takže pomoc lidem v nouzi je správná. A tím spíše lidem v nouzi bezdomova. Ale vláda Petra Fialy zapomíná, že lidi v nouzi, lidi na ulici, lidi v bídě a problémech máme i mezi svými občany. A tady je ten rozdílný pohled, který má SPD. Protože vy na naše občany prostě úplně kašlete. Vy nejste vláda pro občany České republiky. A já myslím, že už to vidí spousta občanů a určitě vám také mnozí píšou. Ne, že ne, já to vím. Jo. Ale vy jste jako hluší a slepí a vy máte hlavu prostě buď někde v Bruselu, nebo někde v oblacích. To, co žádáme my je, aby vláda nezapomínala na to, že tu jsou naši občané, kteří celý život státu platili daně, budovali hodnoty a dnes jsou někteří naprosto bezmocní kvůli zdraví nebo stáří a mnozí mají nárok na nižší sociální pomoc než někteří občané Ukrajiny. Vytvářením této nerovnosti vláda vytváří naštvanost mezi lidmi. Obecně má veřejnost za to, že nouzový stav má vládě Petra Fialy umožnit velkorysé vyhazování peněz našich občanů pod záminkou krize, kterou místo, abyste mírnili, taky na maximum zvětšujete. Ano, a já myslím, že tento názor občanů je zcela legitimní. Slyším to často. Každá válka a každý konflikt má své uprchlíky a lidem v nouzi je třeba pomáhat. Je ovšem rozdíl mezi akutní pomocí lidem v nouzi a naopak velkorysými pobídkami k přestěhování do České republiky. Vláda dává plošně dávku výši 5000 korun měsíčně na jednoho uprchlíka a dále příspěvky na ubytování, které postupně zvyšuje dnes až na 12 000 na domácnost. Podle našich zjištění je ta dávka na jednoho uprchlíka 5000 korun vyšší, než dávají Poláci a Slováci. Je otázkou, proč stejně vysokou dávku nedostávají naši občané, kteří jsou prokazatelně v hmotné nouzi. Jde o takzvaný příspěvek na živobytí, který se aktuálně vyplácí pro jednoho osaměle žijícího dospělého ve výši 3410 Kč měsíčně. S tím, že taková osoba si navíc své životní náklady na rozdíl od uprchlíků hradí sama. Znám případy našich důchodců, kteří mají nájem na ubytovně vyšší než jejich důchod a po léta se nezmohli ani na příspěvek na ubytování. Jak vysvětlíte 75-leté důchodkyni, pane ministře vnitra Víte Rakušane, která celý život žila, že ona nedostane ani tisícovku jen proto, že majitel ubytovny, kde žije, nesplňuje nějakou byrokratickou podmínku a na straně druhé dostane tisíce za ubytování rodina, kde třeba manžel pracuje a vydělává desítky tisíc měsíčně? A určitě bych byl rád, jestli vůbec budete reagovat, abyste zase nepřebracel tím, že chci tady zjednodušovat podmínky na ubytovnách. To nebyla pointa té věci. Naopak, my tady navrhujeme zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Teď mluvím o těch skutečně potřebných a porovnávám tu výši té podpory, kterou jim dáváte. Takže to není o nějakých podmínkách, protože vy se takový vždycky demagogicky překroutíte to si tím svým směrem, přestože to nikdo nemyslí. A neříkejte mi, že si to mám nechat, mluvte když tak na mikrofon. Jo? A zároveň, když tak vysvětlete ty vaše sponzory konečně. Jako, a pana Polčáka, jako, to by bylo ideální. Na to ale svoláváme už mimořádnou schůzi, shromažďujeme podpisy, takže to je ta pointa. Jo? Proč si za setkání s poslanci SPD účtoval 47 tisíc na hodinu? Jo, aniž nám to řekl. To je přeci to, co byste měli vysvětlit, proč to děláte v hnutí STAN. No, jo. Takže mi neříkejte, nechte si to, vy prosím vysvětlete vaše kauzy nejdřív. Tak, k tomu se ale nemáte. Jo, já jsem myslel, že tady přijdete říct něco na mikrofon a že zmíníte ty vaše věci. Tak, tahle postižená důchodkyně, o které mluvím, a již případ konkrétně známe, nepotřebuje dezinformační weby, aby jí došlo, že se tu děje strašná nepravost. Nepotřebuje být kámoškou Putina,
aby byla naštvaná na vás ve vládě, kteří ji fakticky okrádáte. V této debatě nejde o to, kdo je a není proruský či proukrajinský, ale kdo je pro a protičeský. Je-li Fialova vláda tak solidární, měla by se postarat také či především o spravedlivé narovnání podmínek i pro naše lidi, pro naše občany České republiky. Příspěvky na ubytování uprchlíků získají mimo jiné ubytovny, a to ve výši 250 Kč za jeden den ubytování na jedno uprchlíka. To znamená 7500 měsíčně na jedno obsazené lůžko. Někteří majitelé ubytoven dnes vystěhovávají české nájemníky, tedy samoživitelky, důchodce nebo nejchudší rodiny, a namísto nich chtějí, kvůli vyššímu profitu ze státního uprchlického příspěvku, přijmout nové příchozí nájemníky z Ukrajiny. Tedy snaha pomoci jedné skupině ohrožených osob vede k poškození a diskriminaci jiných sociálně slabých, v tomto případě našich vlastních českých občanů. Vážená vládo, pokud současnou ochotu pomáhat české společnosti k ukrajinským uprchlíkům může vystřídat nevraživost, pak se prosím nevymlouvejte na nic jiného, než na vaši neochotu být spravedlivý stejně ke všem. A stěžujte si na vaši viditelnou neochotu pomáhat českým občanům. Já osobně za nouzovým stavem ale vidím víc než jen ekonomiku. Nouzový stav vám pomáhá ještě víc obhajovat omezování už tak omezovaných ústavních svobod a lidských práv našich občanů. V prvé řadě jde o lidské právo na svobodu názoru a svobodu projevu. To, před čím jsme nejen my dlouhodobě po léta varovali, nabývá stále hrozivějších rozměrů. Během vládní covidové hysterie posílá cenzura a boj s jiným než oficiálním názorem pod záminkou boje s dezinformacemi. Cenzura jednotlivých projevů na internetu překročila donedávna myslitelné hranice, takže desetitisíce lidí mají zakázané diskuze a některé informační weby jste rovnou zlikvidovali. Národní divadlo zakázalo operu Čajkovského na motivy Gogolovy pohádky. Ukrajinec Gogol si bohužel dovolil napsat pohádku, která je v dnešním kontextu války na Ukrajině nevhodná. Tady z tohoto pohledu nejde vůbec o covid ani o Ukrajinu. Jde o to, zda se připojíme k trendu na západě, kde pod záminkou korektnosti jsou potlačovány názory a projevy, které nesouhlasí s multikulturalismem a překrucováním dějin, překrucováním přírodních zákonů a prostých, jasně viditelných faktů. Svoboda slova, projevu i právo na informace buď je, nebo není. Nacisté zakázali a trestali poslech zahraničních rádií. A komunisté rozhlas financovaný Američany rušili. Zajímavé je, že ve Velké Británii s dlouhou demokratickou praxí během války nikdo nacistickou propagandu nerušil a její poslech netrestal. A opět bych byl nerád, aby mi tady někdo účelově podsouval něco jiného, než co tady teďka konstatuji jako fakt. Demokracie mimo jiné spočívá v podstatě výroku, který sice Voltaire neřekl, ale jeho principy opravdu hájil. Nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. Jeden povolený názor je totalita. Ať si o tom říká kdokoliv, co chce. To, že jiný názor nazvu dezinformací, je absurdní překroucení skutečnosti. Ano, po léta volám potom, aby se postihovalo lhaní a překrucování faktů například v některých médiích. To ku podivu nikdo nechce, protože lhát v médiích je u nás povoleno. Jen musíte lhát ve prospěch správné propagandy a ideologie. Na druhou stranu se musím zastat řady novinářů, protože jsem v mediálním prostoru téměř 30 let, že je tady ta většina těch slušných novinářů, samozřejmě bohužel to schytává za ty, kteří tu nepravdu bohužel píšou. Zakladatel našeho státu Masaryk definoval demokracii také jako svobodnou diskuzi. V roce 1919, když mluvil ke skupině vojáků tehdy vzniklého Československa, řekl náš prezident toto. Vy jeden každý musíte vždy snést mínění druhého. V demokracii je svoboda, volnost. Demokracie, bylo řečeno, znamená diskuzi. To je nesmí se nikomu překážet, kdo má jiné a opačné mínění.
Musíte přes rozdíly politické žít kamarádsky. Naučit se respektovat cizí mínění, vyslechnout důvody. Vy se můžete mezi sebou pohádat, ale vždy jste je vždy jako kamarádi, kterým jde o věc. Konec citátu prezidenta Masaryka. Tahle slova nikdy nepřestala, nepřestanou platit. Vládní představitelé, typicky hnutí STAN, se rádo ohlíží na Spojené státy americké. Ostatně pan Farský zatajil před volbami voličům, že po volbách tam půjde pracovat. Takzvaný čtvrtý dodatek ústavy USA říká, základní práva a svobody jsou pod ochranou soudní moci. Parlament nesmí vydávat zákony omezující svobodu slova nebo právo lidu pokojně se shromažďovat. I podle naší ústavy je cenzura nepřípustná, ale mnozí vládní politici, některá média si samozřejmě vždy najdou výmluvu, proč je třeba dnešní svobodu nejen názorů omezit. Jestliže svoboda slova vůbec něco znamená, potom je to právo lidem říkat to, co nechtějí slyšet. Tohle napsal George Orwell, který s tak děsivou přesností předpověděl dnešní svět, ve kterém máme ministerstva pravdy a slovům se snažíme vkládat opačné názory. Proč o tom tak dlouze hovořím? Protože hovořím právě o člověku, který sedí za mnou. Protože u nás si osobuje právo být ministerstvem pravdy ministerstvo vnitra vedené Vítem Rakušanem z hnutí STAN. Dříve by se říkalo takovému člověku vrchní cenzor. Takže vždycky, když je mu někdo nepohodlný, tak ho buď označí za dezinformátora bez důkazů, třeba politické oponenty, jo, vždycky plivne špinavou slinu, aby pomluvil, přitom sám má máslo na hlavě a jak říkám, tomu se budeme věnovat, doufám, na té mimořádné schůzi, aby se vysvětlilo vůbec to politické podnikání hnutí STAN. Takže byste si měl, pane ministře, nejdřív zamést před svým prahem a pak teprve označovat ostatní za dezinformátory a pak se teprve věnovat té vaší cenzurní činnosti, s kterou já zásadně samozřejmě nesouhlasím, že my jsme proti cenzuře. Samozřejmě, když někdo vyhrožuje třeba smrtí, vyhrožuje násilím, jo, je to v rozporu se zákony v tom smyslu, že anebo je na někoho vulgární a podobně, tak to není diskuze, která je slušná. Ale věcné názory, názory občanů, kteří mají na věc jiný názor, tak perzekovat a šikanovat občany České republiky, protože prostě mají jiný názor, já myslím, že je to úplně neuvěřitelná arogance moci a to je úplně šílený, co předvádíte. Vracíme se tady úplně do nějakého režimu do roku 80, který tady byl do roku 89. Jo, prostě to opojení mocí je opravdu neuvěřitelný, který je od vaší vlády. Vážené dámy a pánové, situace v naší zemi není v ničem tak kritická, aby vyžadovala nouzový stav. Vláda ve svém prohlášení k nouzovému stavu píše, že jde o klasický nástroj krizového řízení. Nic není větší lež. Nouzový stav je určený jen pro řešení největších a zcela fatální katastrofa krizí. Ano, je pravdou, že neblahá praxe zavedená minulou Babišovou vládou v minulých měsících z nouzového stavu skutečně vytvořila už klasický nástroj, který se dnes zneužívá ke kdečemu. Zneužívání nouzového stavu a jeho degradaci na vůzovkách klasický nástroj řízení této či jakékoliv vlády, my říkáme zásadní ne. Děkuju za pozornost.